Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u tohle komentovaného replaye. Schválně říkám, že to není divácký komentovaný replay, protože tohle je replay trošku na počest Newmana a na počest jeho 14 000 damage se střelem. Musím říct, že je to asi jediný člověk, který ho znám, který udělal takhle neskutečně monstrózní damage. Samozřejmě je ve stroji, který to umí rozdat tu bolest, je na mapě Malinovka, která je pro tohleto terečko maximálně stvořená. Je tady fullová desítková bitva, kde ty hápka prostě ten damage je. A je to prostě celý jako zaměřený na tom, že všechny ty aspekty, kdy může být takováhle damage a takováhle akce, tak tady je a uvidíme, jak se s tím samozřejmě, jak celkově ta bitva dopadne. Už víme teda z názvu, že 14 000 damage je opravdu hodně. 14 000 damage je opravdu hodně, já nevím, čemu bych to přirovnal. Málo kdy vyroste fakt jako vidíte, třeba těch 10 tisícových bitev samozřejmě není tolik, ale existují. Jsou, stávají se i s jinýma strojema, jo? Ale 14 000 damage je prostě 14 000 damage. A mě by teda zajímalo, jak moc dlouho vydrží v tomhle vochcaném křoví na té Malinovce a co vlastně odsaď všechno jako provede a rozstřílí, jo. Jenom abych podotknul, tak když vlastně Newman tuhle tu bitvu udělal, myslím, že ji udělal někdy ráno, já se potom teda podívám na ten čas, ale myslím, že to je teda někdy asi v ranních hodinách, kdy mě probudil, já jsem to vysvětoval na streamu, takže třeba pro lidi, kteří nebyli na streamu zrovna, tak bych tam chtěl právě říct, že To bylo tím způsobem, že jsem se prostě ráno probudil, většinou že jo, po ránu jdeme čůrat, jenomže já si beru vedle postele telefon, jdu na záchod, jdu si dělat kafe a tohle, že? Takže telefon si beru součástí záchodu, teda telefon si beru sebou na záchod. No a člověk jako močí, že jo, jsi takový rozveselý a najednou típne telefon, tak jako tak ho držíš v ruce, že jo, ten telefon samozřejmě, i to druhý, aby se tam nepochcel prkínko a tak. No a teď čumí do toho telefonu, ty vidím a on úplně jako ejakulace, erekce, evoluce, prostě úplně je z toho jako vypleskaný, jakože wow, koukej, co jsem prostě udělal a tak dále. Tak já na to čumím a říkám, ty 14 klacků, ne, ty říkám to. Říkám, ty jsi magor, Newmane, ty je nemocný člověk. A to říkám Gulášovi, protože jsme se o tom bavili. To bylo zrovna ten den, kdy já jsem jel předávat ty pleny. Tak pak jsem to říkal Gulášovi a říkám, podívej se, ty vole, my jsme se úplně shodli na tom, jak je Newman jako brutálně nemocný ve smyslu, jako v dobrým. Jakože kdykoliv se pomalu podíváš na TS, tak Newman je tam vytetovaný, ty vole. Takže asi tohle. Už to nakomentovali i nějaký Polák, to nakomentoval, že Newman to samozřejmě nahrál na Vot Replays a už tam měl několik stažení, protože přece jenom jako člověk se chce podívat na 14 000 damage, člověk se chce podívat na třeba těch, jak se to jmenuje, 15 kilů, já vím, že to bylo ta IS6, Farestu IS6, jak udělal těch 15 kilů, to taky prostě obletělo Evropu, že jo, takže doufám, že Newman bude mít takovouhle velkou, třeba se dostane i Quick Baby, mu uvidíme. Jde o to, že komentujte replay z pozice jednoho vochcaného křoví, když se tady točí jak ty vole kohout vole na střeše, občas se mu něco spotne a on tady prostě kempí frajer a jo, takže tohle to je jako z pozice komentátora, je podle mýho tohle to jedna z nejhorších bitev, kterou prostě můžete komentovat, jo? Tak jako nám můžete říkat, jo, dal na damage, dal po damage. Takový to, jako když kdysi dávno Háma komentoval, ty starší ročníky budou samozřejmě vzpomínat, tohle to si myslím, že neměl trefit, taky to porno, ano, to se tam vejde, předměřuje, netrefil, jo, trošku ty emoce do toho zapojit, jo, samozřejmě, takže tady asi by, ale. Jako krájí to, co si budeme povídat, jako reload je, kolik mi to říkal, že tam má reload? No prostě nesmyslný reload, úplně jako brutální, a když se dostane na zoufalství, tak nabíjí tři něco, nebo nějak ta, říkám, děláš si prdel? Takže ano, rozdal to tady, vysemenil to, dělal to, co k tomu terečku prostě patří. Není to o tom, nechci absolutně slyšet o tom, ty velik jenom stál v křoví a snipil.
Ale od toho ten stroj kurva je s prominutím. Ať je to prostě nezáživná bitva, ať je to jakákoliv bitva. Ve vodku máme určitý stroje, které jsou k nějaký situaci prostě daný. A z té dané situace prostě buď to vytěžíš, anebo nevytěžíš. A vypadá to, že Newman tady prostě zatím těží. A uvidíme prostě, co to. Je zajímavý samozřejmě, je zajímavý ten výsledek, vidíme, že tam píše Don't push, oh my god, ježišmarja, nevíte, že na bejzu jsou prostě frézy. Je tam Magic Forest, který je vždycky ty vole unikátní, hele. Ekilo se rozhodlo, jakože dobrý den, jedna rána, tak kolik dostane, jo, než přejede. To byla jedna. Druhá s pásem, děkuju moc. Kamarád myslel jako, myslím, že se Fred jako rozhod k věci, kterou úplně jako nechceš. My nesvítíme, ale vypadá to, že Ekilo úplně není blbej. Tady bohužel to spadlo, je mi naprosto ale jasný, co Newman chtěl. Míří na vanu, tohle nemůže projít, to už byl blbej úhel. Lucky, hele, tady jo, tohle to projde, tohle musí projít. Myslím, že jako Goofy, no... Jestli tady ta hra byla hrána ráno, tak myslím, že tohle není úplně jako probuzení, který chce. Takže vidíme, že prostě... On ho ještě vyžere? On ho vyžere. Hele, další frajer bůčkem. 2900 damage, jo? 2900 damage. Jednou pro Newmana. Po druhý pro Newmana. Prodáno? Ne, ještě ne. Přihazuje, někdo přihazuje, ale neprobí. Třetí pro Newmana. Dobrý den. Chce to nějaký spotík? Nepříjemná situace. Ještě máme trečík. No, chce někdo přidat do této aukce? Ne? Dobře, Newman po další. Chudák type, 2900 damage. A zapalujeme. Tohle je velice nepříjemný. OK? Takže opravdu ho nikdo nechce? Opravdu toho typa nikdo nechce? Ardinka, dobře, tak jsme si to rozdali. Rychlej snapshot, který měl parametry na to trefy. E50 MK se tam nějakým způsobem snaží sajsklepit. No ne, dobře, tak tohle úplně ne. Dělá tam nějaký šiškeba. Ale viděli jsme to, jo? Prostě aukce, Newman, type, jo? Mně připadalo taky ty na těch aukcích. Beru. Myslím, že Newman tam mohl stát akorát. A jo, je můj. Tak, hele. Newman ví přesně, co má dělat. To se mi líbí. Že přesně ví, že jsou určitý situace, kdy nemá smysl střílet. A to je další věc, ukazatel dobrýho hráče. Někdo už by rovnou plásnul, zkusil, ale Newman čekal, protože ten bůček, jakmile vám ho trošičku ukáže ten bůček, jo, tak tam si jako lehce odkrojíte, jo, to jako to pozor. E5, dobrý den. Máme poslední čtyři základní APCRka. Máme tam ještě docela dost, tohle. Ho. A jo, tohle bych asi taky zkusil, Tak co? Vedeme 9-8, za 3 artinkou. A čekačka. Newmane, budeme se hejbat v této hře, nebo vůbec? Hele, rychle otáčíme, dotahujem. Vlastně nedotahujem, když tam je vlastně furt dotaženo. Tam je sakra furt dotaženo. Newmane, musíš mi půjčit střevo, schválně. Uděláme to, vyměníme si na chvilku účty a já zkusím hrát se střevem chvíli. Dám si nějakou hodinovou session, jo? Ne, ať nám to odsouhlasí vlastně lidi. Lidi, schválně, momentální nápad. Pojďte nějak napsat nebo něco, dejte vědět o tom, jestli si s Newmanem prohodíme účty. Newman si bude dělat něco u mě a já třeba hodinový session a já prostě hodinu budu třeba mrskat s jeho střevem a uvidíme, jestli je to prostě fakt jenom rukama a nebo prostě jestli to zahraje každý loser. Jo? Ale potřebuji nějakou zpětnou vazbu, jo? Pojďte, potřebuji, abyste tam toho Newmana tak jako nabrnkali, jo? Nabrnkali. Tak co? Posledních 8 APCerek a 3 Hčka. Jako úplně nevím, co se tady potom dá jako mrskat ty Hčka. Jako Sheridan, OK. E5, Centurion na zadek, tam jako tam není problém, to vím, jako tam uděláme zadkovýho piráta. E-kilo a IE4, no tam už je to trošku jako nepříjemnější. Navíc to E-kilo má furt skoro 2000 hápek, jo. To prostě, ty vole. Zkusíš nebo tentokrát, Newmane, to jsem zvědavý. A Newmane už ví, že dochází náboje. Pozor. Kdyby byl od začátku, jaký tam sází návyku smy, ale už si trošičku uvědomuje počet munice a počet vlastně hápek, který jsou na obou stranách.
Hele, hele. Tohle to je... Ah, ty vole, tak přišli jsme o jednu ránu. No a tam je to dobrý, tam je to dobrý. Tam prostě, kolik že to má vůbec, kolik? Tak 300... Kolik? 350, tam se myslím jako, že neptá. 350 se fakt jako neptáte. A vypadá to, že hele, ta pravá strana... Máme 4,5 minuty do konce. 4,5 minuty do konce. Já sám úplně nad sebou žasnu, že do prdele dokážu furt o něčem mychtat. A furt jako z té bitvy něco o to. Jako je pravda, že to křoví už je malinko cejtit, jo. Jako... už jako stát 10 minut... Co vlastně přišlo 11 minut v jednom vochcaném křoví. Tady už jako, tady už i hovno začíná smrdět. Tak, střevo samozřejmě vypíná. Čekáme ten buček, tam to projde! Yes, tam to projde samozřejmě. Tyhle, to jsou neuvěřitelný, jak to prostě, jak se to otočí, ty vole, to se točí rychlejší jak fidget spinner, ty jo. Tak další, pojď, krásně, ty vole, tohle mohlo být i zapálení, mohli bychom si... Já úplně vím, jak ta bitva dopadne, ale stejně doufám v to, že to nějak dopadne. Tak, my se odmontováváme od... Tak, ok. A Centurion by nás s těma APCkama měl dinga, pokud nám samozřejmě netrefí ten klobou, ale pokud bude mít heaty, tak se asi úplně neptá. Samozřejmě neptá, ale je tady to pletivo, nebo to, co má být protihítovský, ale zase ta vana by měla jako nějakým způsobem projít. Takže uvidíme, Newman se rozhodl, že křoví už mu moc smrdělo, tak zkusíme najít něco jiného, něco lepšího. Svítíme, pozor. Takže Centurion je tady. Newman vyjíždí co nejvíc z toho důvodu, aby právě hned. Tak, track opravujeme na schanový. To je neskutečný a věřím, že ten Centurion nedokáže prostě ani, vidíš, nedokáže prostě odsouvat, nedokáže nic. Rychlost přebití tohle stroje je fakt jako monstrózní a masakrózní. Máme tam nějakých necelých 13 000 damage, nějaký možná blind. Nějaký blind, takže nám ještě kolik, takže nám ještě tisícovka někde chybí. Vypadá to, že Newman to bere do svých rukou 2,5 minuty. TVPčko trtí s ním. Pojď. Tam jako ještě fight s tou... Máme poslední APCrko. Vlastně, my jsme stejně v killu. Protože to střevo mělo teda na... To střevo mělo na to Hčko, jo? Tam víme, že to, tomu střevu prostě plácem on měl pár drobných. Ale to E-kill už prostě neustřílíme, tam prostě není. Tam prostě musíme, buď to naše GVčko, a nebo kámoši, který s náma jedou, pozor, poslední 2 minuty od fightěnejch. Tak co? Abrakadabra, ty vole. Tak co, tady většinou bývají zelezlí, ne? Tady chytají ryby. Hovno, to E-kill fakt jako odfrčelo? Jako, chápu, že to jejich střevo prostě chytlo TŽ2 a naschánul, ale to E-kilo? To mi neříkej. Samozřejmě, honíme. Tak, E-kilo jsme našli. Rychlé siege mod. Přední kolečko, a z něj máme aspoň nějakou to. E-kilo nás probíjí. Přece jenom prostě má 150, že nebo co, že to má. Tak, no a teď samozřejmě Hčka na přední kolečko. 96 a poslední Hčko. Newman a poslední Hčko. 142 Hčkem jako do E-killa si myslím, že docela good. Tak v tuhletu chvíli už jenom tak jako můžeme přesně jenom tak jako drandit, spotovat je a doufat, že nás neprobije. A nějakým způsobem něco tam mektat. Zkoušíme ho rychle ještě flanknout v době a na. Tak jsme ho flankli. Někde tam to střevo. Tak, někde střevo. My dáváme rychle siege mod. Zkoušíme, aby nás synkal, samozřejmě vzájemně se probít s tím střevem je jako kravina. Stojíme, svítíme to E-kilo, za něj samozřejmě má nějaký spotíky, jejich střevo nás synká. to je právě ta věc, kterou přesně víš, že on tě nemá šanci penetrovat, protože nechytní ten klobou. A nebo ty se mu nějakým způsobem, jak jsem říkal, že potřebuješ lehonce toho bučku vidět. Pojď, už vypni. Nakonec teda střevo probilo. Nakonec střevo probilo a 15 minut je za náma. Vidíme, že to teda končí, že to končí a že to končí remízou. Tady se mrkneme prostě na ty výsledky.
a podotýkám, že do prčic, je to krásný výsledek. Krásný výsledek, Newmane, velice pěkný. Je veliká škoda, že tady si myslím, že tě malinko, malinko chybělo ty tvoje střely na plyn a tak dále. To s tebou ještě vytluču, kamaráde, to s tebe vytluču. Natluču ti. Já, hele, jako já začínám chytit tvoje moresy, trošku se mi tam jako splašit a jedeme a nějak to dopadne, tak tebe začím musím trošičku jako precizností střely. Ne každá rána by tam mohla projít a ne každý blind je zajímavý. Každopádně, OK, jdem se podívat na ty výsledky. Emečko, tak jako kdyby tam nebylo Emečko za 14 000 damage, tak si ho asi půjdu vyškubnout. Nějaký kravinky, ale tady se podíváte na ten poměr, to je fakt jako brutální. Vidíte, že to jejich střevo, i 6 000 damage prostě na malinovce je super. To je o tom, že obě dvě ty střeva na této mapě udělali to, co měli udělat. A o tom to prostě je. Samozřejmě Newman udělal trošku víc. Tak, detaily, koukneme se. 50 kusů munice, naschledanou. Ty vole, výborně, jako musím říct, že brutální. Samozřejmě, to, co jsem říkal, předurčený střevo, více jak 300 metrů, 12 700 damage. Jako, to jsem se v životě neviděl, v životě neviděl, ty vole. 12 700 damage, více jak 300 metrů, tyhle to nemají i frajeři, který mi posílají nemá replay s 10 000, že jo. Nebo k tomu se ani nedostanou, jako, tohle je monstrózní, tohle je monstrózní a věřím, že takováhle bitva fakt je jednou za, ty vole, x 10 000 bitev? Můžu to tak jako asi říct? Asi jo. OK, takže to je asi jako všechno. Tady vidíme, že nějaká asistence, zastavení, tečka, samozřejmě po něm střílelo to střevo, takže tam se probí. A furt jako 38 do plusu. OK, za mě, hele, za mě good. Jsem rád teda nakonec, že jsem to teda Newmana neviděl. Tohle je opravdu speciálně jenom pro Newmana. Když tak mi napište, co si sami o to myslíte. No a mějte se hezky a uslyšíme se u nějakého streamu nebo jiného komentovaného replaye. Pokud by se náhodou něco zkazilo nebo zpříčilo, tak vám přeju příjemný vstup do nového roku a moc se doufujte. Mějte se hezky a čus!